Tak vás tady pěkně vítám u dalšího čtenářského gameplaye, ve kterém se mnou sedí Tomáš. Čau Tomáši. Ahoj. Ty tady nejsi poprvé. Po třetí. To je hrozný, jako už se... Dobří holuby se vracejí, jak se říká. A Tomáš se rozhodl, že jako je nutné udělat takovou spravedlnost hře Fallout 4, kterou někteří z vás nebo někteří z hráčů vnímají třeba negativně, ale na rozdíl od Tomáše v ní nemají nahráno 349 hodin. Což, jak jsme si říkali, je... Nebo Tomáš tady přepočítával na cenu lístků v kině. Což znamená, že jako tohle to se prostě vyplatí, ty jo. Tomáši, proč tady chceš hrát Fallout 4? Proč tady chci hrát Fallout 4? To je otázka, kterou jsem zrovna vůbec nečekal, ale třeba proto, že aktuálně je na Gainman Gaming za 15 euro a už za kdyby někdo řekl, tyjo, všichni na to nadávají, je to hnusná hra a tak, tak myslím si, že těch 15 Eček je cena, za kterou se vyplatí té hry dát šanci, protože ta hra umí být neskutečně zábavná. To, co mě na ní nadchlo, je gunfight. Ta střelba mi přijde prostě neuvěřitelně no, přirozená, ne zábavná. A myslím si, že to stojí za to. Hlavně je to první hra, u které mi opravdu přijde, že kamkoliv jdete, tak potkáte nějaký content. Ani u třeba posledního Metal Geara, u kterého ty si říkal, že jsi měl dojem, že prostě kamkoliv jdu, tam narazím na něco zajímavého. Tak já u Fallouta 4 mám ještě jako větší dojem naplněnosti toho světa a ani člověk nemusí potkat věci, s kterýma jde něco dělat, ale prostě tu potká osamocenou benzínku, tu potká osamocený bugger, už to prostě není takovej ten open world z doby Oblivionu, z doby Stalkera, z doby i třeba Falloutu New Vegas, ale už je to opravdu napráskaný věcma. Dobře, přesto Fallout 4 si vysloužil i kritické hlasy, poměrně jako výrazné. Je to proto, že tato hra je definice mainstreamu. Hmm. Jo, já se o tom pak ještě rozpovídám, ono je to hodně vidět na tom, jak jsou vyprofilovaný herní frakce. Tato hra je opravdu udělaná tak, aby zasáhla to nejmasovější možný publikum a není to RPGčko. Jo. Ona to ani není žádná složitá FPSka. Je to open worldový sandbox, opravdu bohužel zaměřený na nejmasovějšího hráče ze všech. Dobře, to není nutně kritika, není to nutně jakoby špatně, je to i dobrá věc, protože Fallout se prodával poměrně solidně, jo. Takže Bethesda má radost a určitě udělá i další pokračování. My se tady díváme na tvoji postavu po nějakých stovkách hodin hraní. To znamená, ne. Tohle je herní postava, která je udělaná speciálně pro tenhle gameplay. No výborně. A byla... je tady aspoň něco. Protože my jsme měli trošku problém s dotažením DLCček, tak já jsem schválně tenhle load udělal v noci, protože kdyby tam byly všechny objekty, které tam mají být, tak je tady krásný pouliční osvětlení a billboardy a vypadá to mnohem líp. Takhle bohužel tady není... No, slunce jednou vyjde a všechno se rozzáří, detaily se objeví. A pojďme se podívat na to, co jsi připravil. Nejenom DLCčka se nedotáhly. Ne, ono v rámci, já jsem tam totiž dal postel, která byla až v DLCčku, takže já si tam teď vezmu normální postel, abych mohl počkat na ráno. Respektive, abych nemusel čekat na ráno. A pak se vrhneme do plnění úkolů. Doufám, že mi tady zbyly i zbraně a power armory, který jsem si připravil. Mm-hmm. A mám v plánu projít několik míst, které mi přijdou na té hry úplně nejzábavnější. A ta hra má
několik poloh. Jsou to exteriérové bitky s monstrama, exteriérové bitky s lidma, interiérové bitky industriální a jsou, dá se narazit i na dungeony. Na opravdu čistokrevný dungeony, který je jeden super, takže tohle tady máme. Jinak ty... Na to, že se to jmenuje minigun, je to poměrně velký kus. Je to poměrně velký. Jinak ty zbraně tady nemají levitovat, ty mají být na stojanech. Ale... Jo, dobrý. Power armor je celý. Tak. Tohle to je T-60 power armor vyráběný v době války, těsně před vypuknutím jaderného konfliktu. Tady mám vystavený svoje nejlepší kousky. V podstatě se tady dají ukázat i takové komičnosti z jednoho z DLCčka. Lair of Technomance, tuším, který tady čerou náhodou máme. Mm-hmm. A tohle to každý asi pozná utrhnutou hlavu Assaultrona, což je jako zbraně je to úplně k nepoužití, ale je to, a nefunguje taky výborně, ale je to dobrý joke. Člověk se s tím zabaví. Tak, já si naházím na quick buttony vybavení a vrhneme se do osvobozování minutmenské pevnosti. Takže to... Osvobozování byla vždycky dobrá zábava. Už se na nás dívá i poměrně hodně lidí, takže kdybyste se chtěli na něco zeptat, tak máte tady člověka, který to hrál 349 hodin. Tak a číslo budu ještě mnohokrát opakovat, víš? Protože mě to fascinuje. To... A kdybyste se chtěli na něco zeptat, udělejte to v chatu během živého vysílání na YouTube. Zírám tady do něj a už se nám podařilo společně s vámi i nastavit zvuk ze hry tak, aby vy jste ho slyšeli dobře. Problém je, že my ho nebudeme slyšet vůbec, ale je tam. To nevadí, já bych to asi byl schopný hrát se zavázanýma očima. Já ti to můžu dělat na hubu, jako to. Že když půjdeš tady v tom Power Armoru, tak já budu dělat. Bože, já beatbox. Tak, hele, kdybychom k tomu přičetli i čas, který jsem strávil v New Vegas a ve Falloutu 3, tak se dostaneme k 500 hodinám. A to je vlastně docela zajímavá otázka, jestli srovnáš Fallout 3 a 4, který z nich tě bavil víc, to je evidentní, že ve 4 máš prostě těch hodin víc, jak jsi teď právě řekl, ale co nejvíc oceňuješ na 4 v porovnání se 3? Nemluvím o New Vegas, ale se 3. S 3 to, že... Takhle, pominu to, že trojka běží na asi nejhorší, vzhledově nejhorší verzi engineu, na kterém Bethesda dělá hej. Ty, jo, už v té době, kdy to vyšlo, tak mi to jak prostřední, tak postavy přišly ošklivý. U Oblivionu, který běžel na trošku mladší iteraci toho engineu, to tak nevadilo. Byl každý hrozně vyvařený z toho, že konečně máme někde HDR efekty a potom byly i HDR a anti-aliasing. Ale... Nenapadne se o té technické stránce, spíš jako o té hratelnostní, jestli teda... Ten svět nebyl tak naplněný, mm-hmm. Jo, ale to je zase daní věku techniky, že prostě v té době měli počítače podstatně míň jak paměti, tak procesorového výkonu, takže se ten svět prostě tak plný udělat nedal. Mm. Tak, ale on, ten, ta, to vlastní hraní, to prostě chození
a střílení a tohle je Lego. Tadle hra s těma všema doplňkama, tak se tam dá se tam stavět skoro jak v Minecraftu. A co je pro mě osobně velký bonus, dají se tam úžasným způsobem editovat zbraně. Mm-hmm. Jo, tam je v podstatě několik málo jader, kolem kterých se ty zbraně stavějí, a potom prostě z laserový pušky uděláte laserovou pistoli, brokovnici, sniperku a automatickou pušku. Mm-hmm. To je v čem je hlavně lepší aktuální Fallout, ale já třeba nedávno jsem hrál i Fallout 3 a musím říct, že on je mnohem lepší v tom světě, ale opravdu jako kategoricky lepší. Fallout 3 se nebojí jít do takových jako opravdu morálně hodně problematických věcí. Mm-hmm. Třeba se tam dá narazit na stanici metra, kde žijou kanibalové. Jo, a teď je kolem toho vystavěný poměrně hezký příběh o tom, jestli teda oni vlastně vůbec někomu škodějí nebo neškodějí. A celý je to mnohem lepší RPGčko. Jo, nejlepší hry jsou RPGčka, to si musíme vyjasnit hned na začátku. A tady je velká nevýhoda toho, že Fallout 4 prostě není RPGčko. Jo, rozumím. To je... Jean Charny tady na chatu říká, že mu přijde, že Bethesda neumí dělat pořádný soubojový systém, ať na blízko jako ve Skyrimu, tak na větší vzdálenosti, jako je střílení ve Falloutu. Souhlasil bys s tím? Hele, to je asi... Ne, určitě ne. Je pravda, že ten souboják na blízko, který je ve Skyrimu, tak mi přijde trochu neohrabaný, ale to, co je ve Falloutech, mě neuvěřitelně baví a nepřijde mi, že by to bylo nějak problematický. A Šlotisko se tě ptá, jestli by se ti nelíbilo, kdyby příště vydala Bethesda další Fallout jako čistokrevné FPSko, které by využívalo stejný svět, ale bez devalování RPG žánru. Tak ono už tohle v podstatě takový je. Jo, protože ten RPG element v tom v podstatě není. Mm-hmm. Jo, ale čistokrevní RPGčko, teda čistokrevní FPSko, jde o to, čím člověk definuje čistokrevní FPSko. Mně i na té čtyřce se mi líbí, že tam zůstal tam velmi zajímavý příběh, zůstaly tam velmi zajímavý rozhodnutí, které teda už nejsou tak kontroverzní, ale jsou tam velice zajímavý frakce. A myslím si, že kdyby udělali čistokrevní FPSko, tak by je to svádělo už si s tím příběhem tolik nevyhrát. Hmm. To je zajímavé, že zmiňuješ příběh, protože hry od Bethesdy nejsou zrovna poslaveny tím, že by měli nějaký úžasný příběh, takže tebe to tady baví. Mě obecně baví postupové věci a u tohohle mě hrozně baví zasazení. Mm-hmm. Já zbožňuju umělecký styl Art Deco, který byl hodně k vidění například v Bioshocku 1, 2, kterým byly v nedávné době inspirovaný i prostory v Prey a Fallout si hodně bez Art Deca. Hmm. Takže pro mě už jenom ten svět je neuvěřitelně lákavý. A druhá část té otázky byla... Příběh. Příběh... The Elder Scrolls nemá nijak dobrý příběh. Respektive není to postavený na tom. Ale, to je daň za tu otevřenost. Ano, ale... Fallouty... úžasným způsobem
Těžej ze světa, který byl vytvořený Falloutem jedničkou, dvojkou, Falloutem Tactics i projektem Van Buren, který nakonec nikdy nevyšel. A tam ten svět byl prokreslený tak úžasným způsobem, že oni už jenom, oni nemusí vytvářet nic novýho, oni prostě mají hotový osnovy, do toho prásknou něco novýho, najmou průměrnýho scénáristu, který do toho je schopný vepsat zajímavou novou story a mají hotovo. Tak, narážíme na to, že když vyšlo New Vegas a připomíná to i Salem na chatu, tak lidi říkali, že to je takový ty pravověrný, že to je hodně blízko k té jedničce, dvojce, že to je prostě jakoby to ono, mimo jiné i kvůli tomu, že questy tam psal Chris Avellon, který se podílel na předchozích těch 2D Falloutech. Ty jsi hrál New Vegas. Já jsem hrál New Vegas. A tam ti to přišlo jakoby hutnější ten příběhový zážitek? Určitě. Jako mnohem hutnější bylo to surovější. Ne, já se musím podívat, kde mám tady namapovaný granáty. Protože tak já, a to je já mám to přesně ono, protože pro mě já jsem člověk, pro kterýho, jestli Fallout, tak existuje jednička a dvojka. Tu trojku a čtyřku tak prostě už neberu, vlastně i kvůli tomu, že mě to nebavilo hrát, kvůli té jako určitý příběhové plochosti, kterou z toho cítím. A tu jedničku, dvojku naopak si kdykoliv rád zahraju znova, s tím, že tam hrajou roli samozřejmě nostalgické vzpomínky a nezanedbatelnou roli, ale i to, že do dneška je to skvěle napsaná hra, která dodává spoustu věcí, které neumí, spoustu detailů, které neumí prodat skrz grafiku, tak prodává skrz ty questy, jak je to napsané, jaký postavy se tam vyskytují, nezapomenutelné a tak dále. Tam dokonce, jo, a teď uvidíme to, proč jsme sem šli. Tamhle se za chvíli vyhne jedno ohromné monstru. A jako souboj s majorůvečí královnou považuju opravdu jeden za vrcholů tunídel hry, protože když jsem to viděl poprvé, tak to bylo jako opravdu. To byl ten wow moment, který jsem nečekal. Kam jí budem střílet? Do kladélek? Raketomety a všude, kde raketomety, to jde. Raketomety, pochopitelně. Já se teďka trošku nasvetuju. Děti, neberte drogy. Neberte drogy, nikdy nikomu neberte drogy. Přesně tak. Ty lidi z toho mají potom jenom mrzení. Přesně tak. Ale David říkal na čem, že ve čtvrtém díle zákon, to stavění. Jelikož těch postav je tady několik a musí se mezi nimi pořád přebíhat, aby se udržela morálka obyvatel a tak podobně jako vysoká. Ale hele, já nevím úplně kaštu, já mám vždycky jednu svoji osadu, o kterou se starám a co se děje v tom zbytku, je mi ale úplně jedno. Jo, ještě k tomu, jak byl propracovaný ten svět Fallouta v jedničce, dvojce. Oni dokonce v těch různých textech tak tam píšou o tom, jak silný atomovky se během té války používaly. A je to proto, že pokud by používali bomby se silnějším účinkem, který jsou třeba dneska ve výzbroji, tak ten jaderný spad by nevydržel tak dlouho. Mm-hmm. Takže jako to, ta propracovanost z pohledu dnešní doby je neskutečná. Nikdy nezapomenu na pohled, který se mi naskytl, když jsem navštívil studio vyvíjející Wasteland 2 a tam seděl jeden z lidí, už jméno si samozřejmě nepamatuju, ale nebyl to Brian Fargo, který se podílel i na Falloutu a měl před sebou simulaci, jak by to dopadlo, kdyby někam spadla atomovka. A házel tam tu atomovku a snažil se najít ten správný perimetr, aby to bylo tak přesně, jak se to hodí do té hry, aby jako tam ta intenzita teda záření klesala správně v určitých částech. Tam bylo tuším, že Wasteland se odehrává v západní Americe, někde v prostoru Kalifornie. Tak aby jakoby správně to měli vystihnutý, kde co září a kde co mohlo jak zmutovat. Jo, oni to brali hodně detailů. No, a jako tenhle ten stejná úroveň detailů je vidět i u toho Fallouta. Já teda v tomhle gameplay uvidíme hodně loadingovou obrazovku, protože já chci přeskakovat mezi těma lokalitama, aby se to pořád drželo nějakou akční a zajímavou linku.
Martin Starý podotýká na chatu, že by se mu líbilo pokračování právě s možnostmi budování staveb ze čtyřky a se skupinami nájezdníků na něčem, jako je systém Nemesis, aby tam mohl být právě vymakaný hlavní příběh. Ono, tohle to je věčný boj u těch her od Bethesdy, jak udělat velkolepý otevřený svět a namontovat do něj hlavní příběh, který by dával smysl, protože hráči se prostě rozprchnou, nebudou přesně sledovat ten dramatický oblouk, který tam byl vystaven. Některý ano, ale většina z nich ne a začnou jako běhat všude možně, že jo, prozkoumávat a plnit úkoly. A myslím si, že tohle to by Bethesda tam měla ještě hodně pořešit. Jestli ta vůbec to chtějí řešit, možná jim to vyhovuje, jak to je. A nebo se na ten hlavní příběh úplně vykašlat a nechat lidi jenom brouzdat světem. Oni v podstatě původní Fallouty... Takhle, já jsem je nehrál, ale mám hodně načtený vikiny a vždycky to na mě dělalo dojem, že ty hlavní příběhové linie třeba ve Falloutu jedničce bylo o tom donést Waterchip a pak se ale spousta věcí dělá v podstatě tím, že jste je potkali a začali jste je řešit. A to je něco, co bylo hodně přítomné ve Falloutu New Vegas a tady mi to chybí. Tady mi to opravdu chybí, protože vedlejší postavy, ač umějí být zajímavý, tak neumějí být tak zajímavý, jak bych si dokázal představit. Máme tady několik dotazů. Jakub se tě ptá, jestli je tady prostor i pro stealth, nebo diplomaci, nebo je to primárně vyvražďovačka. Jestli tady můžeš řešit ty problémy, jo, komplikace i se s pomocí stealthu. Takhle. Jak je to propracovaný? Stealth tady moc propracovaný není. Co se dá udělat je, teď jsme v jedný, já se k tomu dotazu vrátím, teď jsme v jedný z nejvíc působivých lokací ve hře. Tohle je vlastně oblast, Graficky nejméně náročný. A tohle je oblast, která byla nejvíc zasažena tím jaderným dopadem. A když tady člověk chvíli bloumá, tak opravdu na něj dejchne taková ta naprostá zkáza a zmáre. Protože tady je to opravdu pořád mlha a blesky a je tady ohromný množství radiace. Ale my jsme sem šli proto, aby jsme si ukázali unikátní brnění, který se ukáže na úplně spodku téhle lokality. A ukážeme si i úplně nový druh nepřítele, který byl do celého světa Falloutu zanesený. A to jsou synthové, roboti. Mm-hmm. Jo, nevím, jak správně bych vyskloňoval. Synťáci. Dobře, to možná trošku hraničí tady s dotazem od tamtena, jestli máš i DLCčka, protože by je rád viděl. A osobně nemám možnost si je zkusit. A co ty lepší textury ve 4K? Myslíš, že to ve 4K je tam nějaký rozdíl? Vůbec žádný. Rozdíl je jenom v tom, že vás ta hra přinutí stáhnout 50-gigový balík textur. To jde. A ten rozdíl v podstatě není. Mm-hmm. Jo, jako já opravdu jsem si dělal print screeny, kde jsem to porovnával a nepochopil jsem ten balík textu, opravdu jsem ho nepochopil. A i když si to natáhne, jako já nemám doma 4K monitor, je možný, že je tam nějaký super chytrý algoritmus, který je začne umísťovat až od určitý úrovně. A jako jo, třeba tady, kdybychom se podívali na tom panel, na ten panel s těma 4K texturama, tak ty budíky by byly prokreslenější. No to by měly být. Ale to je naprosto všechno, co se tam změní. A to máš jako načítovaný nebo tak? Jako, že ti nic nedělají skoro? Ne, já hraju na very high. No to je odpověď. Ne,
Já mám hodně vedení a oni nejsou moc silní. No a tamten říká, že jsi směl vzít power armor. Hele, mě... Tak, hotovo. Hele, tak to byli synťáci. Mě to v power armoru zas tak nebaví, protože to jste potom opravdu tank, který jde a kolem rozsévá zkázu a takhle jsou ty chrstřelky aspoň trochu zajímavý. Jako to power armor jsem si vzal na souboj s tou královnou, protože ten se bez něj skoro nedá. Takhle, v moment, kdy si dostatečně vylevelujete postavu, ta moje nejschopnější postava, tak s tou jsem schopnej dát královnu i bez power armoru, aniž bych se nějak víc zapotil. Dobře ty, běží tady v chatu diskuze o češtině, někdo říká, že se na tom pracuje, se práce zasekly a teď pan Hustej dodává, že čeština bude pravděpodobně dokončena ke konci roku. Takže vůbec netuším, jak no, takže tady doufejme, že to je pravdivá informace a že všichni, kdo si to nechtějí číst nebo poslouchat v angličtině, tak se dočkají překladu. No a... A ty loadingy jsou dlouhé. Hele, ale já musím říct, že mě to hodně překvapuje, protože já je doma takhle dlouhý nemám. A to v počítači nemám SSDčko. To já nevím, jestli tady to je SSDčko, ale no, snad se něco děje. Windows teda vám naběh ohromně rychle, takže nějaký základ tam asi máte. No, no těžko ono, říct, jestli to neinstaluje na nějaký normální hard disk vedle, víš. Ono je otázka... Ono je otázka, jak moc se to pere s tím, že to nemá ten obsah, na kterém jsou vytvořený ty savey. Tohle to už je jako divný. To bude ono. Tam bude uvítal by si, prosím tě, ptá se tě Juraj, Fallout Online? Já jsem se na něj hrozně těšil a oni ho zrušili. No. To je, hele, já to schodím, tak jo, načtu tam. Tak načtu, já nás nahodím. Jo. Vydrž. Načtu tu pozici a přeuložím ji, aby si obnovila věci, které má a nemá. Vláďa Rose říká, bože, jak jen bych si rád zahrál dokončený Fallout Van Buren. No, jo, to my všichni. Ale teď nedávno já jsem měl nějakou přednášku o Falloutu a jeden z návštěvníků mi říkal, že nějaká alfa se potácí po síti od Van Burena. Jo, ona, a to je hrozně zajímavý bod, engine, play. On mě nepustí. Něco stahuje, ty jo. Ne, ono rozbaluje něco. Ježišmarja, to nechceme. No, při nejhorším si teď dáme technologické okénko. No, budem si povídat o Falloutu, tak jo, postavku, no, já se dostanu, teď je krásný moment k tomu, abych se dostal právě k engineu. Je hrozně zajímavý, že současný engine, na kterém Bethesda vyvíjí všechny svoje hry, ne všechny svoje hry, protože Doom, Wolfenstein, Prey to běží na jiném engineu, ale tenhle engine je dědictví právě z Falloutu Van Buren, protože oni, když koupili značku Fallout, tak s tím koupili i ten engine a kolem toho vlastně rozvinuli engine, který potom použili v Elder Scrolls. No, povídej. Který využili v Elder Scrolls a tak dále. To je teda hodně divoký. Je, protože by se to z toho nedalo moc poznat. Můžu prosím klikni na to OK. Určitě. Já bych mu dal chvíli, než no, mi doběhne tohle z toho. Tyjo, že Bethesda jí odladěný software, tyjo. No, to je spíš Steam. Spousta lidí nadává na to, to byla ohromná kontroverze, třeba i na Steamu a na forech, že ty vole, Bethesda od dob Morrowindu používá pořád ten samý engine a je to hnusný a kde si co si. Tak oni ty modeři si už na to zvykli, že jo, takže to umí opravit, když vydají novou hru. Já bych se na to díval z úplně jiného úhlu pohledu. Ono, pokud by Bethesda s každým dílem hry to posunula na jiný engine, tak ty modeři by byly svým způsobem nahraný, protože by
to museli se všechno učit znova. Hmm. Takhle vlastně, když vyšel Fallout 4, tak během několika týdnů se vyrojilo spoustu velice kvalitních modů, protože se vzali věci, které už byly hotové pro Skyrim, trochu se předělali a už to šlo frkat do Falloutu 4. A já osobně si myslím, že stran Bethesdy je to opravdu záměr, že oni pokud by přecházeli třeba obhru na nový engine, tak by nikdy nebyli schopní přijít s enginem, který je tak úžasně modulární a tak úžasně prokomunitní. Hmm. Protože třeba teď, jak oni... Ať už do Falloutu 4 nebo do Skyrim Special Edition přišli s tím vlastním portálem, z kterého si člověk může opravdu z menu hry stahovat ty modifikace, které ho zajímají. A i když Bethesda u toho negarantuje, že se vám ty modifikace nebudou mezi sebou prát, tak i když jsem tam napral třeba 30 modifikací, tak se mi nestalo, že by do tu hru schodil. Funguje tam ta modifikace ze Skyrimu Mašinka Tomáš? Jak to ve Skyrimu? Jo, tu jsem neviděl. Hmm. Tu jsem neviděl, zásadní ale, modifikace. Ale Mašinka Tomáš je výborná. A teda viděl jsem i ještě jako mnohem větší úchylárny. Jo? Viděl jsem, že místo Mašinky Tomáš tam byl nějaký polonahej wrestler. Ano, ano. Modely se dají vyměnit. Před chvílí tam bylo celé má dotaz. Chtěl bych se zeptat na Fallout Shelter. Ne, od půl ze desítky, sorry. Chci se zeptat na Fallout Shelter. Já nevím, na co se chceš zeptat, tak když tak napíš, na co se chceš zeptat. Fallout Shelter, víš, jestli jsi to hrál. Já jsem to. Já jsem to hodně, když jsem byl v nemocnici a neměl jsem co dělat, tak já to beru jako čistě marketingový produkt, který se povedl víc než auto než všichni zamýšlen. Čekali. No. Je to taková ta obejhra, která tě prostě nutí, jako zotročí tě a musíš jí hrát. Ano. A někdo vám tady nechal něco v redukce. Redukce z mini na plný DisplayPort. No, ale aby jsme se nebavili o těch technických věcích, protože Fallout je hodně i ta příběhová stránka, tak můžu začít mluvit o frakcích. Pojď na frakce, pojď. Ve hře jsou 4 hlavní frakce a určitě mi můžete říct, že nad tím moc hloubám a moc v tom vidím věci, které tam nejsou, ale když se podíváte na podcasty třeba od Oxhorna nebo od Shodycastu, může se tady říkat jiný podcasty? Jo, tady se může říkat všechno. Jo, tak to jsou lidi, je to anglicky, ale jsou to lidi, kteří umějí o tom mluvit a mají to nastudovaný ještě líp než já. A opravdu... Je nutný si uvědomit, že aby vás bavilo zabíjet, tak potřebujete 2 klíčové věci. První, potřebujete mít pocit, že vy jste ten správný, a potřebujete mít pocit, že potřebujete si ty, co zabijete, co nejvíc odličtit. Jo? Proto třeba pro mě jsou... mě hrozně baví hry se zombíkama, protože mě prostě, nebo mě hrozně baví hry s alienama, protože pro mě to, že střílím do slizký černý věci, je prostě něco mnohem hlubšího. A zpátky k Falloutu 4. Ve Falloutu 4, jak jsem řekl, jsou 4 hlavní perfekce. Jsou tam Minutemeni, je tam Railroad, je tam Institute a je tam Brotherhood of Steel. Brotherhood of Steel je ta asi nejtradičnější frakce, která v podstatě v každý té hře se bratrstvo chová trochu jinak, kdy ve Fallout Tactics bylo hodně liberální, bylo do svých řad i ghouly, a bylo obecně jako takový sluníčkový. A
V Falloutu trojce bylo ještě víc sluníčkový, tam se snažili pomoct celý pustině, což už zase některý fanoušci říkali, že takhle by se ale jako bratrstvo nechovalo. Tak ve Falloutu New Vegas bylo takový opravdu hodně tradiční bratrstvo, vykreslený tak jakože schraňovat tu předválečnou technologii a nikdo jiný ji nesmí získat a izolace od okolního prostředí. Už to za chvíli bude. Ale co to dělá ta věc? Něco to rozbaluje. Něco to stálo. Pro ty z vás, kdo přišli náhodou zrovna ve chvíli, kdy tady dva týpci sedí a povídají jako o tom, jak se má zabíjet a co potřebujete k tomu, abyste zabíjeli a nehrajou teda tu hru, ve který by něco zabíjeli, tak jenom krátký update technologický. Fallout se rozhodl, že nebude loadovat, byli jsme nuceni opustit Fallout a teď ve Steamu se něco děje s tou hrou a my čekáme, co z toho vypadne. A ten progress bar teda jede, skokově, ale jede a za chvíli snad doskáče. Já si osobně myslím, že... Rozbalujete 4K textury, podle mě. Ne, 4K textury se, ty se mu dávají zvlášť, ale já si myslím, že během toho, co jsme hráli, tak on si stáhnul ty zbylý DLCčka a teď je rozbaluje. Ale zpátky k tomu bratrstvu. Správný čas teda. No povídej, bratrstvu. Zpátky k tomu bratrstvu. V téhle hře, a tady opravdu cituju Oxhorna, jsou bratrstvo regulérní náckové. Mm-hmm. Jo, tam oni si opravdu do vás hustějí, jak to čistý lidstvo je to jediný správný a opravdu tam, kdybyste, oni neustále říkají pure human, čistý lidi, a tam, kdybyste mezi to opravdu přidali jenom pure iron human, čistý arijský lidi, tak z toho máte jako fakt krásný nacistický proslovy. A já si myslím, že tam byla nějaká inspirace druhoválečnou tématikou. Proč ne? Já jsem byl nedávno, teď zase jako odběhneme asi od bratrstva a od té hry na takový akci, která se jmenuje Junktown. Nevím, jestli jsi o tom slyšel nebo neslyšel. Junktown, je to počkej. 14 až 15 hektarů bývalého vojenského prostoru. To je úplně ne. Není. A 4 u Prahy. Jo. A 14 až 15 hektarů vojenského prostoru, ve kterém prostě jako jsou lidi z Falloutu. Jako to. A tam přijdeš a to je fakt ten Junktown, to je. A já jsem se tam nejdřív jsem se jich bál a pak jsem zjistil, že jsou všichni hrozně hodní a že si rádi popovídají, i když jim takhle natyčí visí dvě lebky za hlavou a tak podobně. A bylo to teda jako fantastický a celým tím spěl k tomu, že ta post-apo komunita, o čem říkáme prostě nějaký cosplayáři, nebo larpaři, nebo roleplayeři, to je jedno, ale ty, co to dělají ve skutečnosti, tak jsou u nás poměrně silní, tam bylo asi 1000 lidí, že jo, pro všechny to byly Vánoce, protože tam můžou jezdit ve vozíkách z Mad Maxe, což teda jasně. Jako jediný příklad, který vždycky všem říkáme, že tam byl maluch, ze kterého servali to plátování a přivařili na to jako jiný plátování a v něm byly takový úzký průzory a na tom byly dvě houfnice, které střílely plechovky s hráškem nebo něco takového. Neuvěřitelné věci. No. A směřuju to k tomu, že kdyby vás tady tato scéna celá zajímala, tak Šotisko mi připomněl, že někdy v polovině srpna, někdy v polovině srpna bude na tankodromu u Jihlavy LARP, který bude přímo zaměřený na Fallout. A bude to s airsoftama, no, takže se tam bude i střílet. Junktown ten byl takový jako přijďte pobejt, no. Tohle to už bude mít nějakou trošku asi příběhovou strukturu a to roleplayování tam jako bude drsný a tvrdý. Každopádně, kdyby vás to zajímalo tyhle ty aktivity, tak neváhejte si nějak zagooglovat larpafallout.cz, že jo, a najdete to, co hledáte. Jinak, když už o tom mluvíme, uděláme reklamu kamarádovi Kuba Ludvík neboli Pirožek, pořádá právě post-apo LARPy u Brna, jmenuje se to, myslím, Pustina. Jo. Když dáte do Google Pustina Brno, tak vám to určitě... To je famózní, jako, že tam má povídej. No, jako Brno a Pustina, nevíš, nehrajou to v centru města? Ježíšmarja, pojďme dělat vtipy na Brno, že jo? Jako... My jsme teď nedávno jsme jako přišli na to, že kdyby jsme řekli, kdyby v novinách vyšla zpráva v Brně chcíp pes a nikdo se nedívá. dobře. Já myslím, že ty máš pejsky a čeveče. Já se omlouvám. Ale
Zpátky k té cosplayářské a tak dále komunitě, která je kolem toho Falloutu, to je naprosto nádherný, tam chodí mezi těma lidma, který na sobě mají jako ty, to valutový pyžamo. Jasně, to modrý, že s číslem, z jakýho jsou valutu. Teď tam jako chodí lidi, kteří tě zdraví a Tom s tebou. A ještě ta, já jsem to psal tady Šotiskovi a on mi teda neodpověděl. Nevzpomínám si, protože tam ještě byl nějaký jakoby pozdrav jiný frakce na tom Junktownu, který měl něco společného s krví a benzínem a já si to prostě za boha nemůžu vybavit, protože když mi tak někdo... Počkej, ale to je z Mad Maxe. No určitě, tak mi to řekni. No. No. Tyjo, no a já vím, že v Mad Maxovi tam řešejí takovou tu vysokooktanovou kev a podobně. No, ale... Jasný. No, měli prostě nějaký heslo, kterým se zdravili a ono teda jako jsem tam přišel a někdo mě takhle pozdravil, já jsem se vyděsil, usmál a zamával, že jo? Ale jsou to, je to opravdu naprosto skvělý tyhle ty akce. No, tak jo, hele, jsme zpátky u Synťáků, takže už můžeme přestat šlapat vodu. Jo, teďka jsme šlapali vodu kvůli tomu, že se tam tady něco dělo s tou hrou, což my nevíme, co se dělo. Nevíme, protože ani ty DLCčka se tam neobjevily, takže fakt jako netušíme, co se dělo. Akorát... Chanemi se ptá, já to teda přečtu nahlas. Když to tak zmiňuju, jako já, to, co jsem měl na sobě v Junktownu za kostým. Prosím tě, já jsem měl... Na nahém těle jsem měl prostřílenou vestu, kterou jsem koupil v Afghánistánu. A na nohách nějaký roztrhaný cestovatelský gatě. A pak ještě nějaký jako bagančata takový, a jako docela jsem, myslím, zapadl. Aspoň jsem měl pocit, že jsem zapadl. Tak líp, než kdyby tam člověk přišel v džínách a jako já nevím, v červeným triku třeba. Tak ono jako ale tam... samozřejmě jako úroveň kostýmu, který tam jsou, tak to je neskutečný. Tak ono tam, kdybys přišel jenom v otehaných tajenkách a křičel právě mě okradli na nájezdníci, tak bys taky zapadl, že? No to jo, no. A tam je prostě všechno jako na těch akcích. Tam jsou prostě ty kmeny, jako tam byl Poláci měli Brotherhood of Beer s Pip-Boyem, že jo, a s logem. A tam se třeba nikdo nechtěl vracet k ním, protože všichni se tam vždycky ožrali jak hovada. Tak ono tady je zrovna jenom to jádro. Tak to mě mrzí. Já jsem doufal, že tady to brnění bude celý. Protože i s tou jako charakteristickou enklávní helmou. Mm. Bohužel máme jenom tělíčko. A aspoň se nám rozbalilo to tělíčko. Aspoň se nám rozbalilo tělíčko. No. Nic, tak... Tak půjdeme jinam. Skočíme zpátky do vesničky, necháme tam... Nebo vezmeme si jiný brnění, vezmeme si plný brnění a půjdem vyhladit dungeon, který je inspirovaný Lovecraftem. To se mi líbí. A pak ukážu třeba nějaký města, kde se dá obchodovat. A mohl bych ukázat vlastně jedno z hlavních lákadel té hry a to je právě modifikování zbraní. Což je jako takhle. Já jako určitě se dá říct, že jsem fanboy Falloutu, ale než vyšel Fallout 4, tak jsem si říkal, tyjo, tak jako mám si to předobjednávat, nemám si to předobjednávat. Pak jsem viděl 20 sekund z jednoho videa, jak tam jdu modifikovat zbraně a předobjednal jsem to. Výborně. Michal se ptá, je to tak stereotypní jako Skyrim a Fallout 3, anebo to má blíž k Fallout New Vegas? Ty jsi o tom už mluvil, ale klidně to zopakuj pro ty, co přišli později. Takhle, já bych neřekl, že co se stereotypností týče, tak mezi Falloutem 3, Skyrimem, New Vegas a... Čtyřkou je zásadní hratelnostní rozdíl. Je tam zásadní rozdíl v tom, jak jsou napsané questy, jak je vytvořený ten svět.
A tam jako Fallout 4 exceluje na plný čáře a teda kecám 4 New Vegas. Mm-hmm. New Vegas. A já si říkal. Ne, jako Fallout 4, ten Fallout 4 DLCčka mají poměrně dobrý příběh. Ale ta hlavní hra jako není úplně ono. Tak jdeme modifikovat zbraně. Jdeme modifikovat zbraně. Já jsem zapomněl, že když jsem v plnění, tak nemůžu. Když jsem v power armoru, tak můžu šperhákovat zámek, ale nemůžu modifikovat zbraně. To je jedna z debilit té hry, která... No, prostě je to hloupý. Takže, podíváme se tady, tohle je základní pistole institutu. Počkej, na týto nebude úplně vidět, ta není moc hezká, vezmeme si, co tady kde mám. Tak si vezmem to, co... Tohle si vezmem. Kde máš čokla? Čokla je někde v nějaký boudě. Není. No ono těch bud je tady několik. Tyjo, to je luxus. A oni jsou tady asi 3 nebo 4 a já bych to musel opravdu oběhávat od jedný k druhý a hledat, kde ten pes je. Takže tohle je snajperka postavená z útoční pušky. Nemá to dalekohled, má to koliminátor, se to jmenuje. Takový ten průhledový holografický zaměřovač. Dobře, věřím ti. Všichni, co hráli Call of Duty nebo jakoukoliv moderní FPS, to znají, už je to vidět i u policajtů. Já to ukážu. Je to tenhle druh zaměřovače, kdy prostě nemáte klasickou mušku, ale máte diodkou promítnutou tečku nebo záměrný kříž. Mm-hmm. Takže dají se měnit jádra té zbraně, který v podstatě říkají jenom to, jestli zbraň bude automatická nebo ne a jakou bude mít poškození. Mm-hmm. Dají se měnit hlavně krátký, dlouhý, lehký hlavně a potom prostě dobrý krátký a dobrý dlouhý hlavně. Je tady vždycky několik druhů, pažby, přičemž třeba laserový a plazmový zbraně se dají postavit od pistole až po snajperku kolem jednoho jediného jádra. Jo, jsou tady různý druhy zásobníků, třeba tady moje laserová snajperka, takhle vypadá laserová hlaveň, mohl bych to, kdybych měl dostatek surovin, tak bych to mohl předělat na automatickou. Hmm. Dokonce bych k laserový hlavni mohl dát ústí z brokovnice, takže bych měl brokovnici s neuvěřitelným damagem. Což já ale moc... Ale teď, když půjdeme do toho Lovecraftovýho hnízda kosit zombíky, tak by se to mohlo hodit. Takže to tam nasadíme, vyměníme. Salem říká, Pavel hosta pěkně poslouchá. No poslouchám, protože ty mluvíš hezky. Děkuju. No. Já se všem omlouvám za to, že nevyslovuju úplně tak, že se to poslouchá hezky, ale doufám, že obsah vítězí nad formou. Rozhodně. A tady máme další dotaz od Šotiska, jestli mají kratší hlavně výhody proti dlouhým. V reálu jsou totiž krátké zbraně obratné, ale to asi ve hře nemá vliv, nebo? Ono to má teoreticky... Počkej, ne, myslím, že... Podíváme se, to bude nejlepší. Já mám tušení, že kratší hlavně jsou lehčí, což teda není,
podle mě není až taková výhoda. Ne, je to jenom o tom, že jsou lehčí. Mm-hmm. Jo, což takhle, pokud člověk hraje nějaký super lehký build, tak to asi význam má, já protože ty super lehký buildy nehraju, tak jo, vezmeme si to ještě tohle z toho, ať je nějaká sranda. Já protože ty super lehký buildy nehraju, tak pro mě to nemá význam. A dokážeš porovnat třeba s obtížnost mezi těma, jako jak vysoce se zvedá obtížnost mezi těmi jednotlivými možnostmi? Jestli třeba ty hraješ na ten nejtěžší? Ne, režim? Takhle. Nejtěžší je survival, který teda už třeba nemá... fast travel, takže už mi jako přijde, že tam trošku takový to jsem velký macher hraju na survival, překračuje tu zábavnost. Jo. Ale jo, jako když se podíváte, tak ani na ten nejtěžší, který teď hraju, tak ta hra není nijak jako třeskutě obtížná. Prostě je to ten mainstreamek. Je to mainstreamek až na půl. Tak, tohle bude na jedničce, tohle bude na trojce. Tak, kdybyste se chtěli na něco zeptat, tak máme před sebou posledních, řekněme, 10-15 minut našeho hraní. Udělejte to teď, nebo buďte navždy sticha. Jeden z těch dotazů, který tam byl, jestli nechceš přijít ukázat New Vegas, jestli to máš taky tak hezky nahraný. Že bys o tom mohl hezky povídat. Určitě můžu přijít s New Vegas, je to v podstatě na tobě, jestli podle tebe je New Vegas zajímavý. Tak klidně. New Vegas je zajímavý. Tak klidně. A myslím, že jsme ho tu neměli, takže to je... Jo. Dunwich Barrows, to je právě ta lokalita, která se odkazuje na Lovecrafta, kde ta povídka se v češtině jmenuje snad něco přebývá v Dunwichi, nebo Hrůza nad Dunwichem, myslím. Něco takového to je, no. A určitě můžu nainstalovat New Vegas, připravit zase nějaký build a... Hrůza v Dunwichi. Ano. Hrůza v Dunwichi a dávno to mělo i jiné překlady, to samozřejmě. Ale Hrůza v Dunwichi a pro mě je to nezapomenutelný kvůli tomu, co teď všichni uvidíte. Kvůli tady, a to je Sky Southka kreslená obálka pro sešitové vydání H.P. Lovecrafta, které vycházelo v 90. letech. No, tak ukaž. Můžskou hrůzu. Myslím dokonce, že podle toho byl natočený i film. Tak a teď uvidíme jeden krásný fyzikální nesmysl, který nám umožní power armor. Kdy si můžete opravdu skákat z nebovolný večky. Někdo mluvil ještě o jetpacku, že to úplně mění způsob potom pohybu. Jetpack jde postavit k power armoru, ale já nemám postavu na tak vysokém levelu, abych ho mohl... Všichni vidíme, že ty používáš ten soubojový režim FPS, a ne ten taktičtější, kde zaměřuješ jednotlivé části těla a tak podobně. A máš procentuální šanci na trefení. Proč? Já to dělám hlavně proto, aby to bylo stejnější. Jo, tak to děkujeme. Jinak používáš třeba, když nejsi zrovna ve vysílání, tak jaký režim? Já to hodně to míchám. Hodně to míchám v podstatě, jakmile získám ty budíky, tak je využiju. Dokonce ta moje nejsilnější postava, Christopher the Shotgun, tak ten je,
ten je postavený kolem atributu štěstí a dokáže nafajmovat asi 6 critical shotů za sebou. A to pak prostě člověk jenom jde a mačká, aby stříhlo do hlavy a dával kritikáče a fakt jako game do její prde. No, takhle. Některé věci odpovídám do chatu, protože si nezaslouží být přečteny nahlas. Ale každopádně Mohamed se tě ptá, ty už to taky říkal, jestli jsi fanouškem série už od prvního dílu. Takhle. Je, ke mně se nedostal. Já jsem hodně dlouho neměl vlastní počítač a bylo to o tom, že jsme k kámošovi chodili hrát Duma. A teďka já opravdu mnohokrát jsem uvažoval o tom, že bych si to zahrál, ale nemám k tomu ten nostalgický pocit a už ta hra, nemyslím graficky, ale co se ovládání týče, tak nezestárla moc dobře. Nevím, když jsem to zkoušel, tak mi přišla náročná na ovládání. Pojďme k modernějším hrám. Brokíček se tě ptá, jestli jsi hrál někdy sérii Stalker, jestli bys to třeba mohl srovnat, nebo určitě. Do jaké míry, co je pro tebe větší srdcovka? Pro mě jsou... Vezmu, co má větší damage, tak se zase svetnem. Pro mě jsou větší srdcovka ty Bethesdí hry kvůli tomu, že mi přišly ovladěnější. A mně se hrozně... To je odvážné tvrzení. Tak ono jako když si... když se to porovná s prvníma buildama Stalkera Shadow of Chernobyl, tak to byl taky jako hrozný porod, aby to nepadalo. My jsme tady měli gamesplay nějakých modifikací do Stalkera a to prostě, jako nevím, jak dlouho jsme vydrželi, ale hned to padlo. Prosím tě, ještě je tady dotaz Laserdeera, čau Lasere. Když jsme u té hudby, který rádio posloucháš ve Falloutu, jestli vůbec nějaký dostaneš? Jo, to je... já je moc neposlouchám, ale mám kolem toho takovej výborný vlastní minifigure. Jedna ze stanic pouští takovou, řekl bych, klasickou hudbu a je tam text When Romeo meets Juliet a to jméno Romea je tam s takovou výslovností, že já si vždycky vzpomenu na Johna Romea. A na kterého? Ha, to je chyták teď. No na toho od Duma. Dobře. Jednou mi blesk hlavou takovej moment, který se mi už jako nepovedlo dostat z hlavy, když jsem si představil, jak by asi vypadala rock'n'rollová opera, kdyby se John Romero vrátil v čase a neuvěřitelnýma metalovejma solama na elektrickou kytaru vybalil Julii. Je to takovej hrozný bizár, který nemůžu dostat z hlavy, ale tak nějak v té době, kdy Romeo tvrdil, že se zná to všechny dělá děvky, kdyby mu to někdo nabídl, já nepochybuji, že by to vzal. Ale když byl... Kdyby se ho to přijal mluvit s jeho písničkou Romeo meets Juliet, tak tam by ta kytara i byla už vlastně. Ale když jsme narazili na ten New Vegas, tak já pro něj připravím nějaký nový gameplay. Takže lidi na chatu, řekněte si, jak byste to chtěli, jak tu postavu mám hrát. Dobře, tak to je takový call to action. Udělejte to pro jistotu během živáku tady do chatu, případně když se díváte na mrtvák, tak to udělejte do komentářů pod videem. My se na ně díváme a posledních pár dotazů, které tady jsou, například od Chanemise, jaký je tvůj oblíbený společník? Můj oblíbený společník?
Valentine. Valentine. Protože máme já tam já si zeptám, jestli až tady byl právě Valentine, co tu hořel. Hořel. Ne, tohle není Valentine. To, není Valentine, jo. To je taková blbka. Hele, máme tady na konci Lovecraftovský mise i nějaký do papulu, papadlovitý. Nemáme chapadlo, ale máme ohromnej kamenej v obličeji podzemí. Tak jo, tak. Extrém. Aspoň. A máme tam vizi takového nějakého sektářského sedánku. Dobře. Hádem, jestli říká, že New Vegas by si měl hrát za oddaného stoupence Cezarových legií. To je zatím jediný návrh, který přišel, jo? Takže okay, směš. Tak v tom případě my dva můžeme mít jiný názor. Šetisko, jaký mody teda používáš, nebo jako on vyznáváš čistě hry a mody považuješ za podvádění vývojářů proti těm, kteří svoje hry dodělávají? Ne, teď tam byla právě ta hluce. Můžeš hodno teď tu dotazy, protože ta hluce nechci. Ale uvidíš tu hlavu. Tak jo, dobře, děkuji. Tak, hele, ne, já mám mody moc rád. Já to beru jako rozšíření hry, že si ji prostě každý může dělat dle chuti. Že prostě ten vývojář nemá vývojář, když dělá hru, tak ji musí udělat tak, aby ji prodal co nejširší skupině lidí, protože prostě je to job jako každý jiný a musí jim přejít. Takže já to beru tak, že když vývojáři podporují moderskou komunitu, tak těm lidem dávají nástroj, udělejte si tu hru takovou, aby se líbila právě vám. Takže já si stahuju modifikace, které neprznějí ten svět, které jdou v duchu toho, jak by to mělo být. OK, tady, Martin, tady vidíme nosík, očíčko. No. A Nedokopali. A tady uvidíme obětní nůž, který je na oltáři s dvěma atomovými bombama. Krásná práce. Tomu bych se opravdu chtěl modlit dvou atomovkám. Martin Starý ti radí, aby v New Vegas, až to budeš hrát, aby si zradil všechny, i majitele, a zrekvíroval armádu robotů. Ale to je dobrá myšlenka. Šotisko, na nízkém levelu ve Fallout New Vegas naštvi legii, aby na tebe na zbytek hry posílali lovce. To dokáže hru znechutit, dokud lovci stojí vždy tunu munice. Jo, tak to děkujeme. No, hele, ale to jsem dělal, protože mě dělá problémy ty hry hrát jako naprostá svině. Takže já tu legii zabijím z principu, kdykoliv je potkám. A nejednou se mi stalo, že jsem za sebou vláčel vagonky legionářů a běžel jsem k nejbližšímu Deathclawovi, aby se prostě pobili navzájem. A oni se prostě zabavili mezi sebou a já jsem zdrhnul. Jo, to, když už jsme zmínili Deathclaw, to je věc, která mi přijde jako asi nejhorší ústupek k tomu mainstreamu, že tady Deathclaw zabijete v podstatě jako se zavřenýma očima a prstem v nose. To je fakt tristní, kdy prostě v New Vegas i když jste potkali Deathclawa a neměli jste power armor, měli jste těžkou zbroj, tak jste byli dostupeni. Dotaz od Tamtena, který je tak do chatu, ale možná i na nás, jestli hraješ souboje na blízko taky, anebo ne, protože jemu, Tamtenovi, to přišlo naprosto k ničemu.
Nehraju souboje na blízko, protože ve hrách, kde jsou pistole, tak z toho mám takovej ten pocit, když si vezmeš pistoli do setkání na pěsti, protože jako tak vy k němu musíte přiběhnout, ale už mám ubral polovinu zdraví a mám z toho takovej jako pocit zmaru, prostě tím, ale jako proč bych k němu běhal, když ho můžu zastřelit. Tak. Už jsme to? Jo, teď už jenom... Na nějakým hřopíku takovým větším, co? Teď už jenom vyběhneme a budeme to mít za sebou. Vyplejtovali jsme skoro všechny munici, kterou jsme měli. To jsme ale šikovný. Tak ono, já jsem to... Aha, já nemám klíč, jsem od někoho nevzal. Nevadí. Je tam vlastně Wild Wasteland, ptá se Honza, protože v New Vegas byl. Wild Wasteland? Netuším. To si vůbec nevybavuju, co by mělo být. Chanemis dodává, že souboje na blízko umí být hodně overpowered, když si člověk namaxuje schopnost blitz a lítá mezi nepřáteli jako anděl smrti. Ale to člověče nevím, jestli ve štéce je. Vím, že na to si stěžovalo hodně lidí na forech, že New Vegas i trojka se dala hrát velmi dobře na blízko, jak zmínil chlapík v chatu. Ale mám tušení, že na forum někdo psal, že ve štyřce už to nemá smysl, že ta štyřka je tak postavená na těch bojích na dálku, že už to prostě není zábava. Jinak teď už asi... Jelikož se nám nestáhly ty, respektive byl problém s těma DLCčkama, tak vám neukážu lokality z DLCček, který pro mě teda je lepší to první DLCčko. Fire Harbor se jmenuje, ale obě ty lokality stojí za to. Obzvlášť pokud vám ve štěrce Falloutu vadí, že nemůžete hrát za charakter, který je svině, tak si určitě pořiďte Nuka World, protože tam vlastně se stanete generálem raiderský skupiny. Generálem všech sviní. Ano, v podstatě generál všech sviní a jeho svině žijí v zátoce sviní. Stanete se generálem všech sviní a můžete, a právě pokud vás štvaly ty settlementy v původní štyřce, tak právě můžete dělat nájezdy na ty osady a likvidovat je. Tak, dodatky k těm věcem, co jsme říkali nejdřív ohledně Wild Wasteland, tak je to perk, nebo trade, teď se neví, a přidával podivná setkání a situace. To si pořešte, já o tom nic nevím. Jo, počkej, nebyl to ten perk, který čas od času přidal toho tajemného chlapíka, který zastřelil vašeho nepřítele? Netuším, to mohlo být. Chanemis říkal, to tady je taky. Wild Wasteland byl trade, co jsi mohl zvolit na začátku hry. Tak, to je všechno, jakoby, co jo. O tom tady máme. A potom je tady dodatek, že Blitz je akorát ve čtyřce, takže to, o čem jsme se bavili. A Jean se ptá, jak se jmenoval ten trade lomeno perk, co přidával gore, takže krvavost. Hele, to vypadá jako na tom Junktownu, tyjo. No, to asi má. Jo, a tady si myslím, že krásný místo k zakončení a myslím si, že to pozná každej, kdo... Já se trochu odlehčím. Vlastně, myslím si, že to pozná každej, kdo má rád tématiku umělých inteligencí. Yes. Mhm.
Tam je blbý, že my neslyšíme, že on slyší japonsky a... No jo, tak to se dalo čekat, no, že... A ptá se nás, co si dáme. Pro ty, kdo neznají, tak se podívejte na tvorbu, na filmový výskyty mladýho Harrisona Forda. A to řekni, ať se podívají na Blade Runnera. Blade Runner, no. Já jsem si nemohl vzpomenout na název. To se mi stává taky. No. Podívejte se na Blade Runner ještě dřív, než přijde ten nový Blade Runner, protože ten starý Blade Runner je určitě lepší než nový Blade Runner. Jo, starý. 5/10, nazdar. Starý Blade Runner je fantastická věc. Je, aspoň jednou ročně, tyjo, se musí dívat člověk na Blade Runner, aby si připomněl všechny ty věci. Tomáši, díky moc za to, že jsi nám to tady ukázal. Bylo to krásné. Já jsem se stavil. No, my jsme rádi, že se stavil. Jsme rádi, že jsi tady postavil ty zbraně, ukázal ten Fallout, jak ho hraješ ty, jak ho máš rád ty, což je pointa těch čtenářských gamesplayů, takže kdyby vy jste chtěli udělat něco podobného, a říkám to schválně až na konci tentokrát, aby se jako jenom ty vážní zájemci, víš, co to koukají. Jo, jako jak valná většina lidí odpadne během prvních 20 minut. No, sekund, člověče, ty jdu po sekundách, to jsou ty malověrní. Tak kdybyste měli něco takového, co byste chtěli ukázat, napište mi na luke@games.cz, tuším, a domluvíme se. Takže Tomáši, ještě jednou díky. Ještě tady dotaz, počkej. Martin, nedotaz, aha, dobře. Ten tvrdí, že tahle hra nestojí ani za stáhnutí, pokud nemáte konzoli, tak to je spíš ta názor, jak on jim píše nedotaz, ale ty jsi to nehrál na konzoli, takže nemůžeme posoudit. Já jsem to nehrál na konzoli, ale spoustu lidí to hraje i na konzoli. Tak jo. Takže, staví se Tomáš znova s New Vegasem a nejen s ním, určitě i s nějakými dalšími hrami. Já se na tobě líbí, že ty když tu hru hraješ, tak si to fakt nastuduješ. Tak to lore prostě jako jedeš. Je fakt, že 439 hodin je 439 hodin. No. By se do toho mělo počítat ještě jako ty desítky hodin, co si vysel na Wikipedii. Jo, jako, ale ono, já jsem vždycky, ať už do práce, z práce nebo do školy, ze školy, tak jsem trávil třeba jako hodinu tam, hodinu zpátky. A třeba jsem si to vytisk, nebo teď čtu v mobilu a... Jasně. A já skoro nic nezapomínám, takže valná většina loreu, který tady říkám, tak jsem si načet tak před jako 6 lety. Tak to máš dobrou paměť, to teda gratuluju. Ale ono občas je to takovej jako danajskej dár. Tak jo. Mějte se krásně, díky za to, že jste se dívali. Čau. A Atom s vámi samozřejmě. Atom s vámi. Hej, zrovna to říká taková divná sekta. Nevadí, my jsme divná sekta.